Slavnostní fanfárou byl 20. ledna zahájen 6. společný ples Bivojanky a HC Barachov. Ples pokračoval před tančením naší mládeže, tuto pěknou tradici již přes 15 let podporuje městy Zjedovnice a spolek Bivoj. Volenky letos proběhly dvě, pánská Karafiátová a dámská Lízátková. I letos domácí kuchyně chutnala všem, takže o půlnoci byly všechny kastroly vymeteny.
Za dary do tomboly děkujeme všem, kteří do ní přispěli, vážíme si toho o to víc, že v dnešní době to podnikatelé a živnostníci nemají jednoduché. Široké nátrubky Bivojanky a Neptuba Band připravili na letošek dvě hudební perličky. Obě se setkaly s velkým úspěchem. Kdy se mimo jiné dražil demižón, připravili polonézníci ještě jedno taneční vystoupení. I letos probíhal košt přívlastkových vín od našich přátel z Bole Radic. Tu správnou atmosféru mu dávali nejen kroje, ale i klenba vinného sklípku. Ten vyrostl v předsálí i letos díky nadšení pořadatelů. Jak jste právě viděli, 6. společný ples Bivojanky a HC Barachov se vydařil. Dobře se na něm bavili společně starší i mladší. Poděkování patří všem, kteří se o to jakkoliv zasloužili.